Market. My se společně setkáváme v rámci Karlovarského filmového festivalu a přivádí vás sem práce, nebo zábava, nebo filmy. V podstatě moje práce je mojí zábavou, takže to je asi taková moje odpověď, ale v podstatě jsme na přehlídce Debbie Brown, se kterou už nějakou dobu spolupracuju a rozhodli jsme se s mým kolegou Janem Bendíkem, že tady uděláme překvapení a premiérově zaspíváme písničku, která vyjde teprve teď v neděli 9. července. Nikdo nikdy ji ještě neslyšel, neviděl a tak jsme si řekli, že to tady tak jako předneseme, protože ten prostor je nádherný a i Honza s Debbie už se spolupracuje, takže jsme to tady tak vnesli a máme hezké pozitivní ohlasy, takže doufáme, že se to bude líbit i ostatním divákům. Vy jste nám zákulisí prozradila, že ten videoklip se natáčel tuším mimo Českou republiku, tak prozradíte něco víc? Prozradím a když se na mě podíváte, tak to možná i trošku vidíte, že na blondýnku jsem trošku opálená více asi. Natáčeli jsme v Tunisku a vlastně po 6 letech jsme se vrátili na místo činu, protože my s Honzíkem máme už 2 duety česko-romské a tohle je vlastně navazující příběh a ukončení jako toho story. Takže se máte na co těšit a už tuto neděli v 16 hodin, teda v 18 hodin na YouTube. Tak zpátky k těm barům. Máte s sebou i dcerku, anebo právě máte takový mamka na tahu a užíváte si prostě volnost? Jo, teď mám mateřskou dovolenou zrovna. Doslova, takže ne. Já jsem dcerku nechala s babičkou, protože si myslím, že tahady takhle mezi lidi není asi úplně jakoby dobré ani pro mě, ani pro ní. Samozřejmě jí ráda ukážu, co dělám a čím se třeba živím jednou, ale zatím ji tak chci jakoby nechat, ať ona si žije svým dětským životem a partner ten taky lítá, takže teďka mám informaci, že ji někde vyzvedl u babičky a už si půjdou spolu spinkat a maminka může začít. Ty Vary jsou proslulý večírky, tak už jste nějaký letos navštívila nebo ještě navštívíte? Ne, já fakt jako možná vypadám teda jako dneska drsně, jo, ale jinak já úplně jako nevečírkuju. Pro mě vůbec je jako opravdu zážitek vyjet někde. V podstatě jsem jela z Třince prostě přes 500 kilometrů do Varu a je to pro mě krása si zaspívat v tak nádherném prostředí písničku v krásných šatech nalíčená, jo, takže já opravdu hlavně jsem maminka a užívám si prostě to, že můžu občas a že ta Amálka mi dovolí tím, že je skvělá, prostě snáší to dobře, takže můžu i takhle někdy vyjet si zaspívat. S partnerem jste pořád řešila otázku té svatby, tak už víte něco víc, znáte termín, kdy, kde? Úplně nevíme a myslím si, že to ani vědět nebudem, že já jsem taková hodně impulzivní a už mě i napadlo jednou třeba říct si, tyjo, zítra je dobré datum, tak půjdem, ne? Půjdem na úřad, akorát byla neděle, bylo zavřeno, takže třeba mi to někdy vyjde, že bude třeba pátek a někdo nám to odsvědčí a pak uděláme třeba mejdan někde na zahradě, ale zatím jako neplánujeme a nebo to bude třeba někde, já nevím, v Chorvatsku, nebo to bude někde prostě jako v zahraničí, ale každopádně myslím si, že jako takovou tu oslavu třeba doma potom uděláme, ale neplánujeme nic.